Vyšte, běžte tam taky. Jo. Já. Takže, běžte nahoru. Kdyby chytil za ruku. Já budu tady, kdyby nahoru, tak ho chytnu tady, jo. No, to ani neskoušíte, držte se. Tak. Zkuste pomoct. No, ale udržíte mě. Určitě. To já se pustím. Zkuste pracovat, zacujte se nohou. Tak, to je ono. Druhou nohu. Ano. Tak, tady. Ano, držíme. Tak. Otočte se. No to byste měl dát. Nohy asi ne, to šlu dolů. Dolů nohy.